Dnes večer ve španělském sále Pražského hradu vypukne další ročník nejprestižnější modelingové soutěže světa Schwarzkopf Elite Model Look 2019. Právě dnes večer se tady finalisté a finalistky utkají o velký titul, který jim otevře brány do světa modelingu. My se nacházíme na naší jaruně v backstage a ukážeme vám, co všechno zatím stojí a jak vypadá příprava té největší modelingové soutěže. Probíhaly dneska ty přípravy v rámci make-upu, protože máte 11 finalistek plus finalisty, tak to je několik hodin práce. Jaký průběh tady vlastně to mělo všechno? Jako každoročně krásný a hladký a líčení hodně přirozené, jemné, jsou krásní, mladí, takže nepotřebují skoro nic. V jakém duchu, v jakém stylu ty dneska vlastně vytváříš účesy nejenom modelkám, ale i osobnostem, které jsou součástí toho gala večera? My se vždycky řídíme hodně podle šatu, podle toho, co má dívka, holka, modelka na sobě. A od toho se to odráží, aby ty šaty vynikly, aby jsme to tím nezabili. Co podle tebe by měla mít finalistka a hlavně vítězka Schwarzkopf Elite Model Look? Je to charisma? Já si myslím, že by měla mít hlavně vášeň a chuť to dělat, jako opravdu se do toho ponořit, protože jí čeká spoustu cestování a vlastně hodně osamělejch dnů na letištích a v hotelech, takže hlavně velkou vášeň pro tu práci. To si myslím, že je důležité. Hoši, mimo jiné, jak se těšíte? Velice nadšený bych povedal, opisal. Je tam i nervozita? Tak určitě tam nějaká je, ale snad to přejde. Mě zajímá, mezi holkama většinou panuje lehká konkurence, někdy i těžká, konkurenční boj a podobně. Jak to máte vy? Vy působíte jako jedna velká parta, tak je ten dojem správný? Jo, určitě. Kámošíte se? Ano. Držíte si palce navzájem? To určitě. A kdo z vás to vyhraje? Honza. Který je Honza? Honza. Já jsem Honza. Tak ty jsi Honza. Já těžně jsem Honza. Dobře, takže Honza tady není. Co očekáváte od toho titulu, případného vítězství? Tak asi velká zkušenost a asi bych byla teda ráda, no. Jako každý tady asi. Uvědomujete si, že kdybyste vyhráli, že vám to fakt úplně změní život, že třeba necháte školu, budete cestovat po světě, jste na tu změnu vlastně připravené? Určitě ano, je to velká zkušenost. Jo, taky tak. Jsem připravená. Já myslím, že není tady nikdo povolanější, kdo by mohl radit dívkám, který to dneska večer čeká. Vzpomínáš na ty tvoje začátky, na to, když jsi ty byla v tom československém finále? Jo, vzpomínám. Moc se to tady nezměnilo a hned mi ty vzpomínky vyplavaly na povrch. Je něco, co by si holkám i klukům, samozřejmě není to soutěž jenom pro holky, co by si jim poradila do toho začátku, protože modeling je určitě krásná profese, ale zároveň docela tvrdá. Tak co by byla ta tvoje rada, stěžejní nebo rady? Ať zůstanou svý, ať mají silnou povahu, ať se nenechají poznámky jiných lidí brát moc k srdci a ať si to užívají. Sašo, dobrý večer. Ahoj, dobrý večer. Ahoj, tak ty už jsi tolik let ve světě modelingu, první dotaz jsem takový interní, pořád tě to baví? No a keď som tu asi, hej, aj keď už to je naozaj skoro 30 rokov, takže ako jo, baví ma to a asi ma tí mladí ľudia dobíjajú energiou. Tak je to možná i tím, že ty české a slovenské ženy sú opravdu ty nejkrásnější a dokazujú to pravidelne ve svete, není to tak? Sú a myslím, že to dokazujú aj tie zástupkyne z minulých ročníkov, ktoré sem dneska prišli, či už to je Barbrušková, Jana Tvrdíková, Denisa Dvořáková a tieto svetovo vlastne uznávané krásky. Dokážeš poznat tu vítězku, nebo respektive ty úspěšné budoucí modelky takzvaně na první dobrou? Vítězku by som si netrúfal povedať, lebo predsa to je skôr tímové rozhodnutie aj mojich kolegov z Paríža a z Milána a dneska sme to trikrát menili ešte potom porocovanie, ale asi dokážem rozpoznať tú, ktorá má ten potenciál stať sa tou profesionálnou modelkou. Ja tomu hovorím, že človek musí mať tak trocha oko, to sa nedá úplne naučiť, dá sa to rozvinúť, takže toto asi zvládam a pre nás to naozaj nie je o tej jednej víťazke. Toto nie je súťaž ako s trvaním na jeden rok, ale toto je platforma, ktorá naozaj tým mladým ľuďom má ponúknuť profesionálnu kariéru. Tak hezký večer. Ďakujem aj vám, ďakujem Európe 2 za podporu. Tak držíme palce všem finalistům a finalistkám a jdeme se bavit.